Dobrý den, vítám vás u prvních říjnových těšínských minut. V letošním roce se zhruba po 50 letech opravují nástupiště na českotěšínském vlakovém nádraží. Rekonstrukce se už pomalu blíží do finální fáze a vedení města se nelíbí některé úpravy. Nejen občané, ale i cestující, kteří projíždějí přes Český Těšín, se musejí kvůli optimalizaci trati na několik měsíců doslova obrnit trpělivostí. Komplikace už brzy skončí, rekonstrukce nádraží by měla být hotová už za pár týdnů. Ráda bych zde zdůraznila, že přestože práce finišují, protože do konce října tohoto roku by měli pracovníci opustit železniční trať Český Těšín, neznamená to, že by byla optimalizace ukončena, to ještě bude probíhat do konce prvního čtvrtletí roku 2016. Zrekonstruovaná nástupiště na nádraží už odpovídají nejmodernějším normám a současným trendům v cestování vlakem. Jsou designově nádherně navržené lavičky, odpadkové koše, informační tabule, je zde bezbariérový přístup pomocí výtahu na jednotlivá nástupiště. O to více nás právě trápí nedostatečná délka zastřešení na jednotlivých nástupištích. Nové zastřešení na druhém a třetím nástupišti na českotěšínském nádraží zakryje maximálně 3 vagóny anebo jednu vlakovou soupravu City Elephant. Střecha na čtvrtém nástupišti je ještě kratší. Od prvopočátku jak České dráhy, tak i město Český Těšín poukazovala na tento fakt, že délka, která v původně na čtvrtém nástupišti byla 43 metry, v současné době 25, na druhém nebo třetím nástupišti z původní délky 203 metrů, je to 100 metrů, že je to nedostatečné. Jakmile v srpnu roku 2015 byl spuštěn provoz na čtvrtém a třetím nástupišti, naše obavy se ukázaly jako opodstatněné. Kvůli kratším střechám se snížil také počet laviček a odpadkových košů. Navíc jednotlivá nástupiště nejsou nějak chráněna před hnízděním holubů. Výsledek je takový, že na jedné straně vzniká modernizace, na straně druhé se výrazně zhoršily podmínky, co se týká čekání a komfortu pro cestující. S tímto tedy nesouhlasíme a proto Rada města iniciovala dopis na ministerstvo dopravy a pevně věříme, že alespoň část těchto připomínek bude vyslyšena a v podstatě Český Těšín bude fungovat ke spokojenosti všech. Další komplikace na železniční stanici nejsou. Zhotovitel zvládá rekonstrukci bez jakýchkoliv problémů. O tom svědčí také předčasné otevření podchodu pod nádražím. Doufejme, že i připomínky města budou kladně vyslyšeny a všichni cestující budou spokojeni. Městská policie v Českém Těšíně prošla v posledních měsících hned několika změnami. Nejenže se personálně rozrostla, ale také získala nové vybavení, které jí usnadní a zefektivní práci. Městští strážníci používají již několik let systém Vera, který jim zajišťuje vedení mnoha evidencí, zprostředkovává komunikaci a tvorbu administrativy. Nyní se jej rozhodli rozšířit o modul, který jim usnadní také práci v terénu. Bude vlastně strážníkům při práci pomáhat ve snížení administrativy a také jim zpřístupní v terénu určité agendy a určité lustrace v evidencích. Budeme mít do budoucna přístup do centrálního registru motorových vozidel, bude tam taky přístup do pátrání po vozidlech a pátrání po osobách. Dále tam bude zprovozněn registr čipovaných psů a registr kol, které máme u nás u městské policie. Každý ze strážníků, kteří aktuálně monitorují bezpečnost v ulicích, má u sebe dotykový mobilní telefon. Díky němu se ke všem potřebným informacím dostane bez zbytečného zdržení. Systém předává zprávu také dozorčí službě, která aktuálně pobývá na služebně. Zkušební doba probíhala v srpnu a v září teď. Samozřejmě při každém zkušebním provozu nám vyskakují různé nedostatky, které postupně budeme dořešovat a postupně se to bude vyladěvat. Od 1. října připravili strážníci novinky také pro majitele automobilů. Ti již na svá špatně zaparkovaná auta nedostanou klasickou botičku z kovu, ale speciální nálepku. A bude se jednat o to, že ten přestupce bude mít možnost to přestupek vyřešit do 3 pracovních dnů na městské policii nebo přímo na místě se strážníky. A až poté bude, kdyby ten přestupek nebyl vyřešen, tak poté bude postupován přestupek správnímu orgánu. Tudíž nebudeme přikládat botičku, ale budeme takovým způsobem
oznamovat řidiči, že spáchal nějaký přestupek. Klasické pevné botičky budou používat nadále pouze u automobilů cizinců. Nejen s udělováním pokud za špatné parkování, ale hlavně s prevencí kriminality pomáhají již několik měsíců 4 noví strážníci. V současné době vykonávají službu v různých okrscích. Je to služba, kterou vykonávají převážně pěšky, pracují ve dvousměrném provozu, tudíž jsou vlastně v té nejinkriminovanější době ve městě, to znamená od 6 do 22. Můžu vám říct, že jsme měli teď minulý týden besedu s seniory ve avionu a byl tam docela ohlas na to, že opravdu ti strážníci jsou vidět v terénu, jsou tam v těch místech, kde je chceme. Městská policie tedy rozhodně nestagnuje. Během tohoto roku realizovala hned 4 projekty za podpory Ministerstva vnitra České republiky. Díky nim se ve městě konalo například forenzní značení kol nebo vznikla funkce bezpečnostních dobrovolníků. Září se v celé České republice slaví jako měsíc biopotravin. Nejinak je tomu také v Českém Těšíně, kde studenti Albrechtovy střední školy připravili pro veřejnost biojarmark. Letos se akce konala poslední zářijový den a přesunula se z parku Adama Sikory na prostranství náměstí ČSA, takže byla lépe dostupná všem místním obyvatelům. Studenti jednotlivých oborů se na biojarmark pečlivě připravovali. Akce je koordinovaná od 1. září, protože studenti nastoupí 1. září do školy a už teda je nějaký harmonogram, kde se realizují stánky, žáci si připravují různé bioprodukty nebo náměty, nápady. A všechno se to musí skoordinovat do takových 2-3 týdnů. Základní myšlenkou biojarmarku je již po 12 let podpora zemědělství, farmaření a zdravého stravování. Podporujeme celkově snahu didakticky podpořit výchovu žáků ke zvířátkům, k zemědělství, k tradičním zahrádkám, aby si uvědomovali, jaký má význam půda. Je to velice věc drahá, která ještě v současné době vůbec není oceňována. Studenti si na biojarmark připravili množství ochutnávek. Kolem jdoucí si tak mohli dát například tradiční guláš nebo domácí pomazánky. Příležitost dostali také místní farmy, které ve stáncích prezentovaly své výpěstky a výrobky. Můžeme nabídnout dyně, které teď na podzim v podstatě jsou nejvíc žádané, cukety, patizony, jablíčka různých druhů, česnek, mrkev, petržel, pastiň. Nějak, to je asi teď to, co nejvíce prodáváme. A v podstatě všechny ty zeleniny i ovoce jsou šetrným způsobem pěstovány, takže v podstatě tam je minimální množství různých chemických postřiků. Stánkaře, studenty i učitele přišel na náměstí podpořit také starosta města. Ten si z návštěvy odnesl vzorky biopotravin, které byly na jarmarku k ochutnání. Je to neskutečná akce, která dneska probíhá a právě ukázat občanům, lidem, že jak studenti, tak škola, tak soukromí zemědělci, včelaři, ti, kteří se opravdu zabývají do dnešních dnů zemědělskou výrobou, výrobou třeba i keramiky, výrobou marmelád podle těch generací, které už tady nejsou a všichni dneska jedeme na vlně biopotravin, zdravé výživy, tak to je právě to, jak by se měla tato zdravá výživa prezentovat. Biojarmark dal tak opět po roce příležitost zejména dětem k vidění různorodých druhů ovoce, zeleniny, ale i domácích zvířat. Dospělým pak napověděl, že i v dnešní době se dají zakoupit kvalitní a zdravé potraviny. Minulou neděli se v Mistrovicích konal už 39. ročník přespolního běhu na památku místní obyvatelky Vandy Delong. Reportáž této sportovní akce pro vás připravil kolega Petr. Přespolní běh organizuje v rámci místní skupiny PZKO, od jeho počátku její předseda Daniel Kadůběc. Byl taký člověk, nazval se Adolf Kantor Bolko, který byl zawodowym mistrzem Polski w boksie, a który był krewnym tej Wandy Delong, która tu została zastrzelona jako członkini ruchu oporu, czyli odboje, i w lesie mistrzowickim została zastrzelona, a pochowana na cmentarzu tu w Mistrzowicach. I on powiedział tak, to jest moja krewna i trzeba ją upamiętnić i trzeba zrobić zawody. Więc przyszedł do mnie i powiedzieliśmy sobie, no zrobimy w Mistrzowicach zawody w biegu na przełaj. No i tak to się zaczęło. Pan Adolf Kantor Bolko zmarł już dość dawno, ale zawody trwają i są i mam nadzieję, że również w przyszłych latach będą gromadziły tak licznych zawodników jak dzisiaj. Wiktoria Utipal numer 3.
sferze? Na początku było gdzieś tam koło 20 zawodników było, ale potem to się zaczęło po prostu rozwijać. W zeszłym roku mieliśmy 76, a w tym roku będzie ponad 80 zawodników, także jest ta tendencja wzrostowa. Vysoké účasti přispělo jistě skvělé počasí a na start se postavili celé rodiny, děti i rodiče. Przygotowuje zawodnika do biegu. Tata biegnie i drugi syn. Niestety mama może w przyszłym roku. Je to výborná věc. A pro děcka zvlášť. Jak się czujesz przed tym biegiem? Fajnie. My jesteśmy mieszkańcami właśnie Republiki Czeskiej. No i fajna właśnie, na dobry początek, dobra forma aktywności. Jedním z nejstarších účastníků letošního běhu Vandy de Long se stal Jaroslav Gaman z Havířova, který běhá i se svým psem. Včera jsme byli okolo Bašky u Fridku Mistku. No tam bylo téměř 1000 běžců. A máte rádi takové menší závody jako tady v Mistrovici? No tak samozřejmě, že to je sprint pro mě, protože letos jsem běžel i ostravský maraton. 80 běžců bylo rozděleno do kategorií podle věku. Nejmladší závodníky od 6 do 7 let čekala trať o délce 250 metrů. Startovalo se na místní louce a děti finišovaly stejně jako všichni ostatní do kopce před cílem. Soutěživost jim nechyběla a tady jsou ti nejlepší. Vítězkou se snad musela stát dívka, která se jmenuje Viktorie Utíkalová. Bylo to těžké předběh? Moc ne, jenom to je na trávě trošku. Je vidět, že ti to jde. Už jsi běžela takový závod? Už v první křídě. V druhé kategorii závodili děti ve věku 8 až 9 let. Ty čekal běh na 660 metrů. Tentokrát do kopce nejrychleji vyběhl mladý muž s číslem 32. Kdo to vymyslel, abyste šli sem na ty závody? No, taťka tady chtěl jít, tak já jsem šel tež. Další vítězkou se stala Kateřina Supiková, která nezapřela svoje závodní zkušenosti. Myslela jsem si to, že vyhraju. Jenom jedna soupeřka, tak to nebylo těžký. Máš zkušenosti s podobnými závody? Ano, hodně. Trénuju a jezdím na republiky i tak. Největší úspěch, asi třetí místo na od 3 roky staršími holkama ve starším žestvu na 1500 metrů. Nejpočetněji obsazenou kategorií mistrovického běhu byli závodníci ve věku 10 až 15 let. Ty čekala trasa o délce 1,5 km a všichni se s během přes pole, louky a asfalt statečně poprali. Poslední kategorií letošního běhu Vandy de Long byli muži od 16 let výše a čekala je trasa 2900 metrů. Také tady bylo vidět, že si běhu náležitě užívají a bojují do posledního mistrovického metru. Kdo vyhrál, byl spokojen, kdo ne, mohl být taky. Vždyť strávil dopoledne v pohybu, na dobrém vzduchu s dobrými lidmi. S těmi, co připravují celou akci a bez kterých by nebyl ani příští 40. ročník. Polská scéna Těšínského divadla srdečně zve v sobotu 10. října v 17.30 na premiéru dramatu Artura Millera Šmierč komi vojažera. V hlavní roli se tentokrát představí Mariuš Osmelak. Tento týden je v Těšínech věnován židovské kultuře. Po obou stranách hranice se koná řada akcí. Třeba ve středu 7. října bude v Avionu vystupovat polská zpěvačka Marta Čenčala spolu s kapelou Klecmak. Ta je složena z učitelů Těšínské základní umělecké školy, kam Marta chodí už 8 let. V pátek 9. října večer se pak můžete v bývalé synagoze na Božkově ulici seznámit s uvítáním šabatu. Více o akcích týdne židovské kultury se dozvíte z programu, který najdete na webových stránkách Česko-těšínského domu dětí a mládeže. Od 5. října probíhá v celé republice týden sociálních služeb a své dveře veřejnosti otevřou i zařízení poskytující služby v Českém Těšíně. Ve středu 7. října to bude Centrum sociálních služeb ve svém sídle v domově pro seniory na Sokolovské, a to od 9 do 16 hodin. V pátek 9. se pak otevřou dveře služeb Slezské diakonie, fungující na ulici Třanovského za budovou záchranné služby v Masarykových sadech. To je z minut vše. Jsme rádi, že jste si našli čas na jejich sledování. Přeji vám hezký den a brzy opět na viděnou.